Odborníci z Karlovy univerzity, Vysoké školy ekonomické, ale i z Ministerstva práce anebo statistického úřadu přijeli do Jindřichova Hradce na konferenci demografické společnosti, jejíž letošní ročník hostila právě místní fakulta managementu. Česká demografická společnost sdružuje odborníky, kteří se věnují demografii, to znamená věcem, které se týkají populace, jejího vývoje a popisu populace jako takové. V pořadí už 46. ročník demografické konference se věnoval aktuálnímu tématu. Název setkání zněl Migrace a demografické výzvy. O věcech uprchlictví si své příspěvky připravilo 20 přednášejících. Uprchlická záležitost je věc komplikovaná. My se musíme postarat o to, abychom uklidnili tu situaci z hlediska té politické disturbance, řekněme. A chci zdůraznit, že se to musí činit globálně. Nemůžeme to zvládnout jednotlivé země, musí se to zvládnout globálně, a to Evropská unie s dalšími, tedy bohatými velmocemi. Migrace jako taková je obecně vnímaná jako pozitivní jev. Podle přednášející nevznikla aktuální vyhrocená situace ani tak kvůli počtům uprchlíků, jako spíš na základě nepřipravenosti Evropské unie. Migrace vždycky byly a zase budou, ale jako jde o to, jestli je to únosné, jestli teda jsme schopni to nějak zvládnout. Je to problém integrace těch migrantů. Já si myslím, že problém to samozřejmě je, ale problémy jsou řešitelné. To znamená, že jsme schopni. Domnívám se, že jsme schopni, že jsme na takové úrovni, že jsme schopni tento problém řešit. Příspěvky konference se věnovaly třeba tématu pomoci uprchlíkům, která by měla být cílena opravdu potřebným lidem, a mluvilo se taky o příčinách evropské krize, která lze spatřovat ve světové nerovnováze. Ať už je to nerovnoměrnost z hlediska politické stability, respektive dodržování třeba svobod a naopak nesvobod, ať už je to z hlediska socioekonomického rozvoje, ale ať je to z hlediska environmentálních příčin, ale je to i demografická situace. To znamená, všechny tyto čtyři faktory, hlavní dohromady, nastavují tu situaci tak, že ten bohatý svět musí předpokládat, že to, co se děje, tedy že migrační tlak, ať už v jakékoliv podobě, bude zřejmě pokračovat. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr, Kronika.